A máme toho psa sebou? Češek nepřijel. To měl být farář. Mezi váma jsou, který to vědí. Paragraf 76 trestního řádu odstavec 2 hovoří o tom, že můžeme zadržet osobu při spáchání nebo po spáchání trestní činnosti. Když ji zadržíte, tak to oznámíte nám, je to oznámí policii, policie je připravená to nabrat a zpracovat. To je jakoby celkem krátce. My tady teď s vaším šéfem nebo to velitelem projedeme tu oblast, on se na to sám podívá, rozdáme mu nějaký ty mapky, aby jsme si představovali tu hlídkovou činnost. Tak od začátku jsme zasahovali na několika místech dobrovolně a v současné době největší část jednotky je tady v Neratovicích, kde budeme pomáhat městské policii v hlídání oblasti a malá část pomáhá ve stejném úkolu městské policii na Zbraslavi a v Radotíně. V čem přesně ta pomoc spočívá? V podstatě hlídání těch oblastí a pomoci jednak unaveným městským policistům a jednak početně nedostatečné jakoby místní jednotce, takže by zvýšíme ten počet těch hlídajících. Od kdy zasahujete, od kdy jste v podstatě dobrovolně se zaktivovali a jak jste přijímaný třeba místními úřady? Tak vlastně jednotlivci se začali aktivovat sami už v neděli. Později jsme to tedy začali organizovat přesněji, když už teda jsme jednotka, tak aby to mělo taky nějaký pořádek. Takže v neděli vlastně celou noc jsme zasahovali u hotelu Admirál, pomáhali se v městské části Praze 5 pytlování a rozvozu těch pytlů na jednotlivá střediska. Včera jsme pomáhali v Modřanech dole na obchodním náměstí, kde vlastně voda vyrazila kanály, jsme pomáhali hasičům při zadělávání těch kanalizačních stok. A mezitím, protože ty informace kolovaly kolem Facebooku a podobně, protože tady máme několik přátel, tak ty kontaktovali tady místní úřad a protože naše teritorium je Středočeský kraj a ne Praha, tak jsme tady. Předpokládám, že normálně lidé pracují, čili ano. Jak to probíhá? Probíhá to tak, že tady budeme celou noc, ráno se rozjedeme do práce a večer se zase vrátíme. A ne už asi v takovém počtu.